A ano. Ještě? Ano. Pomalu. Paša. Šikula je to. A? Ano, ještě. No, je to strašné. Paša. Ano, jsou to kola. Opatrně. Pašák, ještě, ano. Je, ano. Správně. A teď hlavu sem. Velice šikovný, ano. Kůra. Deset minut zase. Tak zdáčíme. Ano, správně. No, pojedeme po hlavní. Stůj, stůj, stůj. A... back, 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 ještě, back, back, ještě, ještě. Ano. Ano, pašák. Oh, šikula. Pomalu. Děkuju. Tudy. Tak, jdi. Ano, ještě jdi. Tak, stůj. Ano, a jdi. Paša. A jdeme, jdeme. Šlapaj ho. Paš. Šip. Ještě, ještě, ještě. Tak. A stůj, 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 stůj. Jdi. Právně, ano, ano, jdi. Pašák. Chodníku. Ještě tak. Neboj se, paša. Jdeme. Jdeme, jdeme. Paša, kdy? Velice šikovný, ano. Ano, a ip, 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 ip. Jdeme, jdeme. Stůj, stůj a stůj. Můžeme. Ano, kdy? Velice správně. Ip, jedem, šup. Ne, pro nás to úplně jde. Tak ještě jdi, neboj, nejdem přes lávku. Tak a stůj, a stůj. Až ještě tam bude.